Alena a Jiří Štréblovi. Jste se do toho zapletli nějak hned na začátku. Alena a Jiří Štréblovi, herečtí sourozenci. Ne, my jsme opravdu sourozenci. Herečtí. Jako jste oba herci a sourozenci. Jdeme dál. Dobrý, já to poberu. Vy jste spolu hráli ve spoustě věcí, ve představení Sklo, Vraždy v kruhu, spoustu jste toho nahráli, ale pak jste i někde jsem slyšel hráli milence. A prý jste jí musel to... Ono to bylo jinak, my jsme je nehráli. Já jsem to hrál s Vandou Hübnerovou a Alena to hrála s Jirkou Švarcem, ale stalo se, že oba dva tyhle byly nemocný. Ano. A já jsem musel hrát s Jirkou Švarcem a to teda... Je to teda divný, je to nepříjemný, musím říct. Jako ošahávat vlastní... No šahat na vlastní sestru je divný teda, jako no. Jako vylhali jsme se z toho. Nebylo to úplně jako... Bylo to jako... Jako to bylo jenom? Napise. Jo, takhle to máte. Tak ještě hrajete v jednom seriálu, který je takový jako delší dobu už běží. A vy tam máte poměrně negativní reakce na vás jsou, na tu figuru? Ne, to bylo úplně na začátku. Já jsem tam přišel na půl roku a jsem tam 10 let. A no nějak se mi to natáhlo. A... Původně ty reakce byly velmi negativní a já jsem to postupně začal si to tak jako nenápadně přepisovat a teď už to mám naopak, že to je velmi pozitivní. Co vám tehdy psali na auto? No, třeba kurva, tak jako. Až takhle. Já byste to měla zase naopak, že jo? Já vím, že jste tam někde, to vypadala taková nemocná, že to mělo i své pozitivní. Já jsem byla alkoholička na prášcích. No, říkám nemocná. Úplně šílená. Takže to nebylo jako, že jsem sympatická postava. Teda ono to asi mnohým lidem bylo sympatický. Ale stalo se mi jednou taková historka, byla jsem u svý kamarádky v Klecanech, jdu takhle a najednou nějaká paní. Ježíš, vy jste ale příšerná. A já. A ona, hrajete to takhle dál? A já, jo, takhle. Takže takhle. Takhle to bylo. A zase byste tam začal v té postavě psát básničky a ty prý možná vyjdou. Bylo to už jako vypadalo to, že vyjdou, bylo to celý rozjetý, ale přišel covid a přestalo se o tom mluvit. No já, mě to je celkem jedno, já bych to rozhodně nechtěl, aby to vyšlo pod mým jménem, protože to píšu za tu postavu, takže by to vyšlo. Krásně tam jako veršujete. Tak některý jako, můžu vám některý říct, jako nedali si... Tak já vám řeknu tu první, jak to vzniklo, protože mě tam napsali básničku takovou, že mám číst básničku nějakou 100 let starou a mně to přišlo, že to není moc vhodný to říkat té dámě v tom seriálu, že tu starou básničku, tak jsem napsal jenom a já tam hraju Zedníka a chtěl jsem, aby to bylo prostě vyznání jako z Romea a Julie, jak je ta balkónovka. Takže ta básnička se jmenovala Vyznání z lešení a je to kratoučký. Ty nejsi ta, jež mým životem se myhla. Jak na stavbě, když z hora padá cihla. Ty jsi mramor a k němu nehodí se cement. Já vedle tebe cítím se jak... No prostě blbě si připadám. Tak to byla první, no. To je krásný. No. A všem si jenom k tomu řeknu, že mě zastavil asi před rokem řidič, když jsem vystupoval. A říkal mi, že mi musím co říct a uměl jednu tu básničku z paměti. No to je nádherný. Takže ono to zlidovělo. No. Tak přemýšlím. Někdo nahrává ty básničky, takže počkáme v pohodě. To vemte. My počkáme. Ostatní taky počkáte, do práce nejdete. Ne, ale já jsem si říkal, jak byste se dostali náhodou oba dva k tomu herství, přitom maminka byla účetní, ne? Maminka byla účetní. A prý měla radost, když našla chybu. Ano. Moje maminka do dneška. Moje maminka, když měla... Když říkáte vaše, jako... Naše maminka. Tak. Ona je spíš jeho. No, Vy si dělíte maminky? No proč ne? Takže vaše maminka? Ne, moje maminka, ale ne maminka. Když prostě měla třeba chybu v nějaký uzávěrce třeba 60 halířů a tam to muselo být přesně tak, ona byla ráda, že to třeba jako 3 dny hledala. Jí to bavilo prostě. A pak byla šťastná, že to našla. Opravdu tohle se jí stalo v životě. A jinak vaše dětství? No řekni. Já myslím, že úplně v pořádku. Jo, jinak. Jako, ne. Pojďme k té otázce. Že?
Jo. My jsme neodbočovali. No ne, no tak jako, že si maminka tři dny hledala chybu. Navíc, právě. Navíc ještě tam byl tatínek. Kdo byl ta chyba? Ne, tatínek. Tatínek ten psal texty. Takže tam bylo nějaký Ano, psal pár textů, mu vyšlo. Tehdy byl takový slavný v 60. letech, z počátku 60. let s hudebním skladatelem se Alfons Indra. Ano. A on chodil, můj dědeček byl holič. A měl prostě, měl nějaký básničky od mýho tatínka na zrcadle. No, tak a ten pán k němu přišel a říkal, kdo to napsal, a takže kontaktoval našeho tatínka a vyšlo pár prostě písniček. A ještě k tomu mám takový zajímavou věc. Náš táta umřel asi před 5 lety a asi před rokem jsem šel v ateliéru, kde bylo na hromadě asi, nevím, takováhle hromada starých desek. A vzal jsem si tu horní a tam byla písnička, kterou teda textoval můj tatínek 4 roky po jeho smrti a jmenuje se to ta písnička Poslední schůzka. Takže on si mě takhle zavolal. To je krásný. Já jsem někde slyšel, že nějak maminka hodnotila, že byla s tatínkem 60 let a že to nějak hodnotil. Ano. To máte jako 2 30-letý války. To se dá říct jenom po smrti, to chápu. No a vaše osobní vztahy jako sourozenecký? Vy jste asi vycházeli, měli jste se rádi od malička, že jo? Když jste ho zrovna teda netloukla. Já jsem ho... Jak je dobře připravený. No, já jsem ho milovala a moje láska se projevovala tím, že jsem ho třeba ráno zbudila tím, že jsem ho praštila do hlavy nějakým předmětem, aby už jako vstával. No, vy jste chtěla, aby nezaspal. Aby nespal, protože já už jsem byla vzhůru, tak co má co spát, že jo, když jsem vzhůru. Mm-hmm. A tak to jsem byla hodně malá a on si jako stěžoval, že ho jako nemám ráda a máma říkala, ale vždycky, když jdeme do samoobsluhy, tak chce koupit pribiňáček. On už byl velký, že jo. Já jsem mu kupovala ty pribiňáčky z lásky, které ho vůbec nezajímaly. Takže to se projevovalo takhle, pak když on byl jakoby v pubertě a přivedl si domů první slečnu a já jsem ho tam načapala, tak jsem to na něj napráskala, že? Protože co si má co domů vozit nějaký cizí holky, když jsem tam já. Takže jsem jako vás fakt načapala? Jo. No, já si to strašně pamatuju, jak jsem přišla, teď si tak... No, nohou, tak jsi si zapínal kalhoty, tak jsi ty dveře. A co jsem byla malá, no, ale už jsem... Že to napráskala rodičům, ale kdykoliv jsme teď takhle spolu jako tady, tak to znovu na mě práskne, jako jo. Tak jako... Tak je to promlčený. Předpokládám. No a vy jste nějak se nemstil? S tou panenkou? To jsem neudělal já. To jsi udělal ty? Ne, neudělal. Co bylo s panenkou? Ne, ona měla takovou krásnou panenku a měli jsme u nás mejdan, samozřejmě tajný, protože měl asi 16 let a kamarádi na tu krásnou panenku, která byla ze zahraničí, na tu její napsali fixovo, že to nešlo s mejdan. Na zadeček. Napsali sex. Sex. A, no ale ty se s mě pomstila za to. Já jsem strašně plakala a pak jsem vymyslela mstu, která byla opravdu ošklivá, protože můj bratr chodil na burzu, tenkrát byla burza, kde se prodávaly ty zahraniční desky, ty LPčka, bylo to drahý, nebezpečný, no. Vůbec tam jít, že jo? Ha? Takže já jsem si říkala, tak co on má tak rád jako já? Ty desky. Takže jsem šla... To bolí. No a poškrábala jsem je. Kolik? Já nevím, asi 2 nebo 3. No, jako hodně. Ty nejlepší, no. Jako... Tak zase měla hudební vkus od ženy. No, jako to bylo... Tak jste jí mohli opít, aby nezlobila. No to taky bylo. To jí bylo asi 6, a já jsem jí taky, protože jsem jí dostal na hlídání. 6 letech? No, ale to zase... Víc, ne? Přidají trošku tak. No ne, nepřidám. Ne, to jí bylo, no a právě a byli jsme taky na nějakým mejdanu a já jsem prostě byl ve vedlejší místnosti a kamarádi jako pojeli jako velkou legraci. Ne, nejdřív prostě... mě zavřeli do Beřiňáku, to si pamatuju. Protože chtěli chlastat. A když jsem zlobila, jak mě zavřeli na balkon, byla zima. A když jsem plakala, tak mi dali napít, aby mi nebyla zima. A pak řekli, a brácha řekl, no a teď to nemůže říct, protože když to řekneš, tak já řeknu, že jsi chlastala. No a to jsem říkat nemusel, na ní to bylo dost vidět. No, tak asi jsme nějak, to nevím, ten konec, no, nevím, průšvih. Jak jste, jo? Mě přivedl, oni to viděli. Bylo to průšvih, no. Tak se nepamatuju. Tak možná 7-letý dítě, to je asi problém. Já se to nepamatuju. Koukám, jsi dostával furt za všechno, ne? No, odpadaná panenka. No. Popilá sestra. No, pořád, no, protože na mě se všechno házelo, jí všechno prošlo. Takhle je to celý život. No, nic, abych šel dál. Dobře, půjdeme dál. No, vy jste ale se k té herecké profesi dostával poměrně okolikou. Vy jste se vyučil prodavačem, pokud vím. Já jsem nesměl na střední školu. Stal jsem se shodou okolností, což mi přijde dneska legrační ve 14 letech jako nepřítelem socialistického zřízení. Měl jsem to napsané a nesměl napsáno
co jsem provedl, no úplně nic jsem neprovedl. Prostě bylo takzvané, já nevím, se tomu říkalo, brané cvičení nebo co ve škole. Ano. A museli jsme dělat různé tam otázky a běhali jsme. No a já jsem to všechno, já jsem byl vedoucí skupiny tří, ještě další tří kluků a všechno jsme to jakoby bojkot. Dělali jsme z toho legraci, takovou tu puberťáckou. V podstatě bratři mašiní. No a tím, a no, a takže jsem prostě nesměl potom jít na střední školu. Takže jsem se vyučil prodavačem a proto jsem se vyučil prodavačem a u toho jsem si udělal teda večer střední školu, tak jsem měl dělnický kádr a měl jsem přednost na vysokou. Oni to měli trošku popletený. To jo, ale mě zaujalo, že jste výborný herec, to všichni víme, ale vy jste byl nejlepším prodavačem v Československu. Mm-hmm. On to jste prodával, drogy v té době nebyly? Ne. Byli, ale nebyli k dostání. Bylo to hodně nebylo k dostání. Jenom pod pultem. Jako, já jsem se vyučil v oboru drobné zboží, to je papír, hračky, dárky, sport. A byla taková soutěž, která probíhala rok, že jsme dělali, že jsme jezdili po celé republice, v Bratislava, Brno a závěrečný to bylo v Prostějově a chodili prostě lidi, kteří jsme nevěděli za ten den, kdo to jsou a různě, jak prodáváme, jak se v tom zboží vyznáme. No a já jsem prostě dostal titul nejlepší prodavač Československé socialistické republiky. No. Je zajímavý, za toho Knoblocha takový potlesk nebyl. Ale jak... A tak vlastně jste potom prodával foukací harmoniky, že jo? Ano. Ježíš, ale teda prodat... opravdu teda jako, co vy všechno víte. Ale to jste prý dokázal prodat neprojedených 500 neladících foukacích harmonik. Já si pamatujete, všichni tehdy hráli na harmoniky. Já to chtěla jsem k tomu říct, on prodával potom hudebněnák, to bylo asi za odměnu. Ne hudebněnák, hudebních nástrojích. A on byl tenkrát strašně krásný, jako je stále, ale byl jako takový štíhlý, vysoký, měl dlouhý vlasy a tam stála fronta žen, čím dál delší a Jirka všechno prodal. Ale ty harmoniky... Aha, to tady prodal... nemám ty ženy, já jsem myslel, že to bylo opravdu prodávalo. Ne, ty harmoniky to bylo jinak, protože on opravdu, ten můj jedoucí říkal, že to je neprodaný a jsem se s ním vsadil, že to prodám před Vánocema, ale to tam leželo 5 let a dělal jsem to jinak, protože samozřejmě, když jako prodavač těm zákazníkům něco doporučujete, tak oni vám nevěří, že jo. A já jsem prostě měl na každý den pozvaných třeba 6-7 kamarádů, kteří přišli stáli v té frontě a řekli, že chtějí tuhle tu skvělou harmoniku. A teď říkali, to je dobrá, se ten kamarád otočil, říkal, jo, to jsou výborné harmoniky, navíc to je jenom 14 korun, takže celá ta fronta si vždycky koupila tu harmoniku. No a já jsem je opravdu prodal, no. No opravdu nejlepší prodavač v Čechách. No. A nakonec jste naštěstí se potom šmíknul k divadlu přes A Studio Rubín. Ano. Kam vás ale následovala sestra. To si řekne. Aby vás naštvala. To si řeknu já, no. Tak já jsem tam... Vy jste ho šla naštvat a stala se herečkou? Ne, původně jsem ho vůbec nešla naštvat. Já jsem tam šla doprovodit svoji kamarádku, která zjistila, že v tomhletom nějakým amatérském souboru, kde hraje můj bratr, se koná konkurs. Byli jsme na gymnáziu. Ona je dneska výborná gynekoložka. A... Jak to s tím souvisí? No, že jako chtěla být, že chtěla být herečkou. Jo. A já jsem, já nevím, čím já jsem chtěla být, ale... Psycholožkou. Možná. Mm-hmm. Jo, ale to je pravda. Pak mi ještě řeknete, co o sobě nevím. Ano, ano. A šla jsem tam s ní, prostě ona chtěla, abych jí doprovodila. A přicházím, v tom Rubínu jsou takový schody jako dolů, tam je takový bar, takže kdokoliv přichází z těch schodů, tak je vidět. A my tam přicházíme s tou kamarádkou, ona natěšená na ten konkurs a tam stál můj bratr s ostatníma, prostě jako přijímali ty lidi a teď mě uviděl a udělal. A já jsem to uviděla, říkám, jsi v duchu. Jo, tak takhle. Tak jsem přišla k tomu pultíku a říkám, já se taky hlásím na konkurs. To bylo na místě. Jistě. Jsem se rozhodla, když jdu na konkurs. Viděla. Jo, takže když já tě takhle štvu, tak to takhle ukážu. No a teď jako, jak mě to bylo fakt jedno. Všechno. Tak jsem byla docela taková asi jako spontánní, všechno probíhalo a mě říkali, máte něco připravené? A jsem říkala, ne, nemám, ale něco vám ukážu. Udělala jsem tohle. No to je dobrý. Takže já říkám, že jsem se k divadlu dostala na utržený prst, protože jsem to neudělala. Tam tu moji kamarádku vyhodili, protože ona byla hrozně ve stresu a nešlo jí to. Mně to bylo jedno, přišla jsem teda na druhý den na konkurs, tam už jsem se trošku, na ten druhý díl jakoby, tam už jsem se trochu bála.
ale to už bylo pohybový, tak já jsem se v té době docela jsem měla takovou jako pohybovou průpravu, tak jsem to tím prošla a stala, nějak se mě to začalo bavit, ale bylo to fakt úplně tak jako omylem. A pak už to šlo, navíc jste to vystudovala, vy jste hrála ve sklepě. Já jsem hrála se sklepákama, no. Kromě Ypsilonky. Já si pamatuju, to jste hrála v Mazaném Filipovi, že jo? Ano. A v obdovené premiéře tam jste měla takový kostým. Ano. Mám k tomu něco vyprávět? No asi mimo připodobněte, já si to do dneška pamatuju. Měla jsem tam takový kostým, kdy mi vyrobili z umělé nějaké hmoty příšerné, prsa, které měly, to byly asi desítky. Jakože fakt to bylo takhle schválně přehnané a měla jsem ještě šaty, které měly obrovský rozparek a obrovský takhle hluboký dekolt i vzadu, takže já jsem nesměla pod tím, nebo nešlo, nebylo technicky možné pod tím nic mít. Což bylo dost takový stresující a... Nebylo, já jsem to představil 6x. Přišla jsem na první zkoušku jako v tom kostýmu a teď všichni ty kamarádi, se kterými, který se se mnou normálně předtím bavili a věděli, že to je umělá hmota, tak všichni dělali. No, já jsem říkala, můžeš se mnou prosím tě bavit, Tomáši? Jo. A, promiň, já nejsem, mohla jsi to sundat jako tohle? Já říkala, když je to umělá, tak si šáhně. Ne, to... Ne, ale... Vůbec, jako to bylo tak dokonalý. To bylo tak dokonalý, že vůbec jako oni nebyli schopni se mnou mluvit. Ale já tě taky neprásknu, protože to je v souvislosti s tímhle představením. Jako jo. Alena měla dvě premiéry za sebou, měla hlavní ženskou roli v Národním divadle ve Staváku a druhý den tady s těma. A stalo se jí z celý radosti, že ten stres má za sebou. Tak prostě se tak jako, jako no, picla. To je složitější. No dobře, ale já řeknu... Protože já řeknu ten závěr, ten byl hezký. A tam u jednoho stolečku po té premiéře seděl pan prezident Havel s režisérem Smyčkem a s Lucí Bílou. A pan režisér si zavolal a tak ji představil prostě těm dvěma a chválil ji a Lucie Bílá říkala, já jsem vám chtěla říct, Alenko, že jste to hrála moc hezky. A moje sekretář říkala, ty taky docela dobře zpíváš. Abych to uvedla na pravou míru. Nevím, jestli se vám to povede. To představení bylo výjimečné tím, že to byla teda obnovená premiéra a do toho tam byl právě pan prezident Havel. A k nám dozadu přišla ochranka. A proskoumávali tam ty šatny, že jo, všechno tohle. A my jsme v tom představení jako taky stříleli, jo. My jsme tam prostě střelbu. A tak jsme jim to ukazovali, oni se koukali, jestli je to zatavený, my jsme říkali, že jo, a nebo nevím, prostě to mě... A do toho oni tam chodili v těch šatnách a já jsem tam měla ty převleky z těch šatů, kde jsem nic tohle neměla a potřebovala jsem se převlíknout, takže jsem byla trošku nervózní, vždycky jsem těm pánům říkala, jestli by nemohli jít jinam, že se potřebuji převlíknout, tak to mi jako umožnili a u vchodu někdo nám přinesl nějaký dárek a u vchodu jakoby u výlezu jako na jeviště stála taková věc. Bylo to strašně sladký a jsem myslela, že to nějaká šťála, protože ono to bylo opravdu strašně sladonký, to nebylo vůbec jako to, takže já kdykoliv jsem tam šla, tak jsem se toho napila, protože to bylo ňam-ňam. A v druhé polovině já jsem pak hrála takovou jako stařenu, ožralou, takovou čarodějnici s Tomášem Hanákem, který chudák v té době přišel zrovna z léčebny, to ještě důležitý. Jo. On byl těsně po léčbě. A já jsem přišla na ten výstup a to už jsem v sobě měla několik těch panáčků a tu ožralou jsem už jako nehrála. To už byla regulárně realita. A já už si pamatuju jenom, že jsem vždycky něco řekla a teď se strašně všichni smáli a já jsem si říkala, co to je tady za mejdan? Já jsem byla úplně mimo. A končilo to tím, že to jsem teda zahrála evidentně geniálně tohleto, pak jsem se vrátila do toho kostýmu týhletý tý a měli jsme tam i závěrečný dialog s tím Tomášem a on mi pak říkal, já jsem si říkal, co je divně, když ty si furt říkala, co? Celý dialog byl, on mě si říkal, co? Co? Tak tím to skončilo a já ještě tam byla pak tma, ta střelba a vedle mě stál ten, říkal, ty vole, střelba a tma. Ale koukni na šéfa, jestli ještě živý. Jakože to. A končilo to tím, že já jsem běhala, protože byla zima, já jsem šla ven, kamarádce se mnou šla projít, že mi není dobře. Tak já jsem, jak jsem byla radostná, tak jsem jako vyběhla na jedno auto. To normálně nedělám, ale tenkrát jsem ještě mladá hodně, jo, to je dávno, fakt je to dávno. Vyběhla jsem na to auto zašlo houkat a vedle další auto, tam si jel takový chlapík, takhle stáhnul noviny. A byl to další ochrankář, takhle nám je kouknul a říkal, víte, kdo já jsem? A říkám, to je v pohodě.
mě to nezajímá. Já jdu zpátky. A on, no to bych vám úplně nedoporučil. Nechtěl mě pustit zpátky do toho divadla, že jako jsem zlobivá, protože to byla další ochranka toho. Já jsem tam skákala po těch autech. No. A pak jsem řekla tady týhletý Lucce, že jak je docela dobře zpívá. No. No a pak druhý den, jo, a celý ještě pointa byla, že to celý točila kamera. Že to byl dokument a moje maminka se za mě styděla, ta druhý den se mnou nemluvila, plakala, protože já jsem tam zřejmě vyprávěla něco dví kamery, tak jsem pak volala tomu... Barholovi. Říkám, prosím, Václave, já jsem včera dávala docela dost rozhovorů a vůbec o ničem nevím. A on říkal, hele, ale jsou pěkný, my to tady zrovna stříháme. A jako, říká, můžeš to tam prosím tě nedávat? A on, hele, ale něco jako vypadá dobře. Říkám, prosím tě, nedávejte to tam. No, takže to bylo trapný a pak jsem si šla omluvit tomu Tomášovi, který chudák, přišel z léčebny a hrál úplně ožralou paní. Jo, ale to bylo fakt jako výjimečná, strašně vošklivá historka, trochu veselá a nechtěla jsem ji úplně tady, ale zdá se, že... Máme tady ještě v zásobě nějaký takový, abych se připravila. Ne, já myslím, že to je moc hezký. A jo, asi chápu, co vás nasměrovalo k tomu herectví, když slyším, co to může mít za poenty. Když vy jste ale byl inženýr, že vy jste, dokonce pokud vím, tak vám nabízeli velmi atraktivní post. To fakt víte všechno. A vy jste to nevzal od... Ne. Já jsem dostal nabídku, hned, protože to byl no, otec mý tehdejší partnerky a dělal v zahraničním obchodě pro švýcarskou firmu a dostal bych, moji rodiče tehdy brali asi 2000 korun nebo tak nějak a já jsem měl dostat nástupní plat 8500 s tím, že mi to zvýšejí za půl roku a hned jako auto Renaulta a ještě jezdí do ciziny a tak celá ta rodina mi to řekla u slavnostní večeře a tak byli jako takový natěšený a já jsem říkal, no já jsem v Rubínu tehdy bral 950 korun, jsem říkal, no tak já bych radši zůstal v tom Rubínu, takže to... Pardon, pozval jsi ještě někdy na slavnostní večeři? Ne, tatínek se mnou už nikdy nepromluvil ani slovo. Ani vůbec se mnou už nikdy nepromluvil. Jako když se přišel za tehdejší slečnou... Tak... Já jsem tam nesměl, když tam byl on. A tatínek vás se nikdy, vás nenachytal na rozdíl? V podstatě nachytal, ale nevěděl o tom. Ona měla takovou malinkou místnost a v rohu měla velký křeslo. A on ťukal, že jde do místa a já jsem vlez za tím, bylo mě asi 26, jo. A on si sednul na to křeslo a bavil se s ní hodinu. A já jsem byl schovaný za tím křeslem. Takže jako... Hezký. Takže vy jste mohl být dělat nějaký takový pomalu zahraniční obchod. No, no. A zůstal jste hercem. Já si pamatuju na Bony a klid, tam jste hrál Vexláka, že jo? Takže vlastně nedaleko to. No, tam se hrál Vexláka, ale to taky, to je taky tomu historka teda smutná, protože tam jsem měl docela hrát jako větší roli a já jsem ten před tím natáčením prolít oknem. A já jsem si vyrobil sám, jak se tomu říká, garníš. Jako teď jsem si dal jsem si stůl, na to jsem si dal židli a sám jsem toho chtěl pověsit tu 4metrovou věc a ujela mi ty židle a prolítly mi nohy tím oknem. Takže mi to rozřízlo nohu a byl jsem v tom baráku. Teprve asi 14 jsem nikoho neznal, tak jsem slyšel, jak se baví nějaký sousedi tam a nechtěl jsem volat o pomoc, to byl trapný. Tak jsem otevřel dveře, ležel jsem tam, tekla mě krev a volal jsem, halo. A přišla taková paní, řekl jsem jí, ať zavolá do divadla, že přijdu později na zkoušku, no to jsem samozřejmě měsícem byl nemocný a tak dále, aby mi zavolala, aby přinesla škrtidlo a aby zavolala sanitku. A ona tam pak stála, všechno to zařídila, pak tam na něm stála a začala jako blednout. A já jsem říkal, vám je špatně z té krve, že jo? Ona říkala, no, já jsem totiž v jiném stavu. A já jsem říkal, ježišmarja, tak běžte pryč. Ona říkala, to nevadí, já jdu stejně zítra na potrat. Já se nedivím, že jste potom měl několik dlouhých let, kdy jste hrál samý padouchy a různý SSáky a vraždil jste mladýho Polívku a podobně, že jo? Ano. Taková ano, krásná ano, série. Ano. A tak to byste měl hezčí roli. Já si pamatuju na jednu z prvních. Úplně první, myslím. Úplně první, jestli to byla první. Její dama. Tak si za ní jeď. No jeď si za tou svojí courou. Prosím tě, nech si vysvětlit, že nejedu za žádnou ženskou. Co mi to tu chceš vykládat o nějakém fotbalu? Není. Myslíš, že jsem padla na hlavu? Kolikrát ti to mám říkat? Že jedu na fotbal? Tak si táhni. To nic tě tady přece nedrží. Taky že jdu. A teď malý skok. To už je nedávno. Jde říct dolů manželovi, aby to nahodil. Pepo! Pepane! Zase. Zase? Zase. No a než Antoníček doleze nahoru ten kopec, No. To jsem neviděl.
Film 50, režie Vojtěch Kotek. A musím říct, že to není výsek z té role. To je ta role. To je všechno. A když jsme to stává se mi často, teda pardon, že bych pustil během tady půl minuty něčí celou roli. To bylo hrozně vtipný, oj, to se hrozně dlouho omlouval, jestli bych nemohla to. A tak jsem tam přijela. A teď to bylo vtipný, protože jsme byli v této chatce toho pána, který tam opravdu prodává ty rumy. A za mnou mě pomáhal teda s těma pohybama Jakub. To vy sama ne? Ono je v tom trochu rozdíl. Jako je to vidět. Je to vidět? Je to trochu vidět. Takže my jsme se dali teď ještě Kubíček a já říkám, hele, tak já jsem tvoje teta, jo, tak opatrně slušně, buď u toho slušný a takový, jo, teď prostě my se známe, já znám Kubíčka prostě od malička, jo, tak to bylo takový to. Dobrý, teď do toho tam chodili takový davy a tam nějaká maminka s holčičkou a já, prosím vás, můžete, pane režisére, říct, ty paní jde pryč s tou holčičkou, tak já jsem vlastně chtěla koukat, co bude. Já jsem říkala, já bych vám to nedoporučila, my se chceme koukat, tak já, no, dobře. No a pak jako dělali jsme to asi na potřetí a já si říkám, že to je takový jiný, jako ty nárazy. Tak jsme to jako dokončili a tam sedí takhle Jakub na židlice a tam ten pán, co provozuje ten, někdo jiný dělal ty pohyby a vy jste si v počátku nevšimla. No prostě na potřetí, jako Kuba to dělal třikrát. Už nemoh, no. A ten pán tam chodil a hrozně se mu to líbilo, že vidí to natáčení. No a Kuba samozřejmě jak je vtipnej, tak prostě před Vostrou se vyměnili, že jo. A když se otočil, on řekl, já jsem si to chtěl zkusit. Takhle, jinak je to taková komedie, jo. Nevypadá to sice, ale je to hezká komedie. Jo. Není tam to, co jsem teď vás napadlo, že se tam... Ne. Jak je to velmi, velmi slušný. Jo, je to celý o tom, ale jak to slušně, no. Mě ještě zaujímá, máte ještě jednu společnou věc, společného člověka, společné téma, Evu Salcmanovou. Vás prý zásoboval nějakým hrncem, do kterého musíte každý rok vařit. Pekáč. Pekáč. To asi nemůžu říct, co mi tam napsali, no. To jsem dostal asi ke 40. nebo 50. narozeninám, že mi to napsal teda Karel Steigerwald, její manžel, že jo, toto věnování, že to je trapný, když je někomu 50. nemá vlastní pekáč. Je to vázaný s tím, je to francouzský porcelánový nádherný, keramický nádherný pekáč, bílej, a když jim prostě neupeču jednou za rok jako kachnu nebo něco, takže přijdou a že mi ho rozbijou. Takže od té doby prostě dělám takovou společnou večeři pro 15 až 25 lidí vždycky mezi Vánoci a Silvestrem už těch 15-20 let. To je hezký, vy se taky zúčastňujete. Mm-hmm. Nevždy, ale... Nevždy, protože já jsem někde našel, co říkala Eva Salcmanová. Kolegyně Štréblová mi ničí život už hodně přes čtvrt století. Začala tím, že mi poté, co jsme ji vzali do Rubínovského A studia, odloudila manžela, což je ideální začátek každého kvalitního přátelství. Od té doby mi to dává důkladně sežrat při každé příležitosti. Nutí mě jezdit na její fantasticky zařízenou chalupu, kde jí všechno kvete pod rukama, zatímco mě ve skleníku chcípne i myšice. V podstatě nechápu, že jsem jí někdy po představení nenasypala do jejího oblíbeného šampusu strychnin nebo nestrčila před zkouškou do kostýmu tarantuly. Ale jak se máte rádi? Máme se hodně rádi. A rádi. Jenom chci říct... No. Že ty kvetoucí květiny a to všechno, co to dělá můj přítel, já na to nemám čas a on tam je furt a dělá to. Ahoj, Ivo. Mm-hmm. Pardon, to není ten podouděnej. To byl Pavelka. Tady se člověk dozví věcí, který ani nechtěl. Tak to jsem myslela, že to všude už bylo. Jako mm-hmm. No. No, tak to je takový hezký humor, ne? No, tak my jsme samozřejmě v leta se tak nějak úplně nekamarádili a pak po určitém věku... Už se kamarádím. Já nevím, jak to mám. No je krásně, jste to je tak... historka, to jsem byla tak mladinka. Jo, mě bylo 18. Jo, to ještě, když jste pila. Jo, přesně. Jo, to jsem ještě nevěděla. Ty věc. A to mě bylo 18, já jsem přišla do Rubínu a tam prostě ten nádherný tenkrát jako Pavelka, jak o něm tenkrát psali, že je poslední bohem v Čechách, nebo něco takového. Tenkrát měl takový, měl ty černý oči a ty vlasy, prostě tohle. No tak já jsem nějak jsem se zamilovala, ale to by nic neznamenalo. Teď. Tak já bych řekl... Teď přemýšlím, jak z toho ven. No. Přesně. Já jsem tě chtěl přerušit, jak nastalo to kamarádství a tím to
pozdravit Evu Seltzmanovou a říct, že to je prostě jedna z nejúžasnějších žen, kterou znám a člověkem, protože když spolu tak nějaký čas nemluvili, tak Alena čekala, dítě měla rizikové těhotenství a byla si, ležela v nemocnici a Eva se mi ptala, jak je na tom Alena. Já jsem říkal, no už tam leží dlouho, není prostě, je to jako nepříjemný a není dobře. A ona říkala, tak je nejvyšší čas prostě, aby jsme s tím nekamarádem skončili, jako koupila kytici růží a šla za ním do nemocnice. Jako to mi přijde úplně fantastický. Jako. No jako, já jsem to nechtěla udělat, to je fakt ne. A Eva to ví dneska už a já jsem v tom byla nevinně. Fakt. Já vám to věřím. Na závěr, vím, že vyhrajete ve Valdových Matuškách, což je kapela, nebo vy tam zpíváte, ale vy taky někdy. Já tam někdy přispívám. A prý s tím pojedete do Ameriky. No, my jsme, to je kapela, která teď měla 10 let výročí, jmenuje se to Valdovy Matušky, nejsou z Prahy a já jsem, tak jako jsem omylem začal hrát divadlo, tak jsem omylem s nima začal zpívat, jako a zpívám s nima 8 let a když bylo asi 10 let výročí smrti Valdemara, tak nás kontaktovala Olinka Matušková-Blechová a KTO a měli jsme společný velký koncert a pak jsme měli několik koncertů, když bylo před rokem, když by bylo Valdemarovi 90. A měli jsme mít dokonce turné s KTO, na který oni nás to chtěli, že to stojí, ale to se zrušilo celý kvůli covidu. No a já jsem teď byl před časem v Americe za naší tetou, která s ní kamarádí, tak jsem byl taky pár dní u Oliny a tak jsme tam dohodli, že tentokrát ten koncert neuděláme tady v České republice, ale že uděláme dva koncerty na Floridě. No. Takže jdete spolu? Ne, Alena nevím, jestli s náma pojede, protože Alena tam vystupuje jenom úplně čistě příležitostně. Tak to záleží na Honzově, no. No. No tak jak snad vás vezmou do Ameriky, ne? No, přesně. Přesně. Každopádně, co vám to podaří. Já vám děkuji. Alena, Ježíš Rebovi.